To je bez útrupu. Se na kukuj zabije. No, já si budu smát, až teď smekneš, vole. A to nemá to roste. Stavíš? Stavíš? Tak pojďte se dohrát. Ne, já už tě skoro nevídám, tak proč si tam? To se tě musím ptát. Doba hustý. Ještě vůbec sestry, anebo ne? Chci být celou pořád. Ráda si stavíš a někoho ani baví. Jdi pryč, ano! Tak ne. Ježiš, ty to nevíš žádný text, já to nevím. Já nechtěl. To jsi zpíval teďka? Asi ne. To tam byl text, ne? Ráda sněhuláky stavíš a skvěle jezdíš po schodech. Mě chybí, Elzo, tvoje společnost. Už mluvím s obrazy na zaprášený a je mi tady smutno. Je mi strach v těch předlouhých minutách. Ráda sněhuláky stavíš. Tam nebude, Ale ale to tam vůbec není, já jenom jdi pryč. to mě to tak baví. Tak to hezky, jo. Bude. Plamínku! Já to dám česky. Odbě, den co den, čia. Odbě se na den, co den začne stejně. Nemůže. Já milové. Tak jako, že tam bude tohle, no. Zkusím dát asi na levou stranu. A kde máš ten, kde máte nějakou vodu? Drží vám to? Kde máte nějakou vodu, jo, v pohodě. Kde máte nějakou vodu, jakoby... Vodu. Koupelna. Jo. Daj, Nevím, jestli to taky možné. Ale nemáme tady alkohol, nechci vám to říkat, ale... Ale počkej. Hej, chybí tady alkohol, kam? Nemáme to. Nemáme to. To nevadí, to nevadí. Co chceš? Chceš? Nebo to muset... Co chceš? Jednoho ruma. Celou flašku jsem můj.
No. Počkej. Říká se mi. To nevadí, vole. Co to jde správně? Správně. A můžu jo? Jo? Papka. Jedno co máš. Výborně. Takový ho. A ne, prosím tě. Ježišimane. Teď! Dobrýko! Dobrý. Co si dáš? Dobrýko. Co si dáš? Dobrýko. Dobrý. Dobrý. Jo. Neutěkej. Dáme je. To nikdy už nezaměstnaný, kuráka, ty vole. Ale už to zmizel, máte fakt? Ty vole, kdo to odrbával? Jsem to poznal. Tady je pár takových těch, to jsem... Zkoumání barů. Já roleju. No, tady to nedolej. Proč? Tak to je láska. Ty vole, to je jedno. A tohle je rum. To je rum. Jako já si myslím, že tohle taky není rum, jo, ale... Tohle je To je právě. dobrý, tak to... No proč tady není hlas? Co mám dělat dále? Papa sale caliente. Dobrý, já si to... Stoupí si tak, jak jsi stál. Stoupí si tak, jak jsi stál. Vypadá to, že se chcete. Já právě. Nemůžu to vymyslet. On postrčí tebe na stranu a já ho vezmu a tak ho třeba zakrknu za ním. Jo. Neudělám jako tohle, jako. Ale já ho umí. Já ho třeba postrčím, ho prostě. Tak jo, můžeme. Dobrý. Dobrý. Jo. Bacha na obrazy. Co? Na obrazy bacha. Jo, jasný. Dobrý, ještě jenom... No, střed. A trochu citu do těch rukou. No, můžeš drhnout. Za chvilku. Můžeš jít, to máš jít. Dobrý. Pořádně. Ježiši, vole, kdy to má aspoň holka Tomáši? Já jsem Igor a mám rád Peller. To je porek, ty debile. Ne,
videa docela bodujou. To zase musím říct, že jako... No, nejsme si chvíli. Drahošový to jako docela. Samozřejmě kouzlo Do prdel, já celou dobu natáčím. Já celou dobu natáčím. Hořičkový, drahošový. Jsi natočená, ti to jasný. To ukazuju vždycky bratrovi. Turu, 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 Davidova hlava. Velké problémy má lepení nápisu. Trvá to už 3 hodiny a furt se to nemůže povíst. Uděj to ještě jednou. Já jsem to nenatočil. Co? Tomáši, to je pro chlapy. Tomáši. Proč čumíš do dveří? Proč se dělá? Budeš jíst, tak co? Opravdu si... Co s ním má? Davide, umíš hrozit mrkví? Mrkví. Počkej, mrkví. To není mrkví. Abyš ty neutratil hlavu! Mám to. Dobrý. Celou rodinu. Tak všichni budou vidět, jak se stopňuješ. Ano. Leone, Leone, hele. To je čuda. Leone. Leone. Leonku, no čau. No to je... David oblíbenec kočiček. A vejdi tam, normálně. O, ty vole. Hele, Kantore. Ne, nemůžu. Počkej, ne, Já to nevystuduje jednou. A jo? A tak to nebudeme natáčet tu scénu, jak tam jdu já. To musíme. Teď. Oline, Oline, Pravda, já bych okolo... Já okolo vás budu jakože chodit jako... Oline, Oline, pojď sem. Ne, on ne... Dobrý. Teď. Ne, můžete prosím tě obejít to pole. Teď. Jak to budu nahrávat? Porek už se nedávej do zadku. Nebo aspoň ho nepřekrývej. Teď. Jste moc daleko. Já jsem moc daleko. Pedal. Neměl by tam být vidět ten bod. Oh, ne! Dobrý, výborně. Davide, zahroz. Dobrý, to zatím jenom takhle postavit. Tam už to nebude, ne? Tam jsou jako střižné a bomba mrtví. Ne, chvíli se musíte prát. Nějak se zapte. Teď. Nebo počkej, ještě jedno. Tak to zkus. Tak nejdřív oslavuješ, pak jako...
Tadadadam. To je dobrý. Tadadadam. Jakože bodnu, takže bodnu, ty spadneš, takže první můj výpad, ty ho ukryješ, tvůj, já ho ukryju, tě bodnu, ty spadneš, já k tobě dojdu, a zmluví. Jasný? A ten už tam musí být vidět. Já to pak neudělám, já to se postavím tak, aby to bylo. Teď. Kurva, tady. Teď. David si vyrábí vlastní hrob. Já si kopu. Jak jsi to řekl, jak robot ne. Vyrábí. Teď co budeš vyrábět, Ale i ve westernu byli roboti. Dejte jako kříž. Kdo, já? Ne. Někdo. Kdo je jako kříž? Ale na to, že máte být mrtvý, tak jste rozčílí. Jo. Bych tomu jako... Everybody dance now. Ale mě by třeba zajímalo, Výborně, jak jo. to třeba dělali v těch filmech. To je jako to máš. Ale to měl Ježíš asi hodně malinkou hlavu. Tak kam to dal? Váš jo. Tak by vás můžel vzít i s těma hrobama, že jo? Stát. Jako každý jenom předtím, aby se No ty vole, jenže já nevím, jak to tam vypadat, vole. takhle. Tak to vezmeš a když to přijedeš takhle na ně a oni budou mít skutečný nějaký pohled. Já se budu smát. Nebo nějaký šiba. Do země. Ale já se budu smát, že jo? Jo, Jakože jsem vyhrál. Já budu koukat do země a on jak, jo, to je dobrý. Ale já doufám, že se neodlepí ten kník, když se s ním potřebuji. No, Počkej, takhle, nebo takhle? pojď, dělej kantý, co děláš? Ježíš, sár na krevetu. Jak si vůbec dáváš? To už ji nebudu potřebovat. Nebo ty budou vidět. To nevadí. Já mám taky dobrý western najdu. Karel je taky. No jenže ty vole, když se... Chtí je zima, Ptáš koho? že jsem přišel v košili. Nevím. No bude, tvé, kantý, můžem? Počkej, jo, můžeme samozřejmě, ale tak ty vole, já nebudu vidět, jak to tam bude Já jsem vypadat. asi ready. Stačí boty jim zabrat. No to No ty a pak půjdeš nahoru. A řekni nám, kdy půjdeš. 3. Takhle. Moc vás to baví, mě taky. No, můžeš, řekni ty. 3, 2, 1, teď. Dobrý. A nemělo by to být jako, že spolu odejdeme, aby bylo jako vidět, že jsme vlastně skončili společně. Jako, že by se měli otočit a odejít spolu. Tak si můžete chytnout za ruce a jít do zpátky za stál. Ty se otočím ale doprava. No já tě chytnu jako takto a jdem. A počkej, jestli se máme jít dozadu, tak jak ty chytneš takhle. No tak jako, Budeme jako takhle. ne, jako, Nebo tak můžeš odejít, že jo, tak Se otočíte takhle. nebo prostě se otočíš. No, když se otočíš, tak budeš tam, na ale druhé musíš mi straně. říct, kdy, protože já čumím do země. Já Jo. si tohle vyločím A na hroby. takže, Nebo tak Karel tě otočí, že jo, protože já mu jako ukážu, Já se jako... takhle, ne, já budu vědět, já to nějak zaimprovizuju. Jo. Čas taky. Víš, vidíte kamera? Cože? Bože, si nevidíte kamera. Není. Na nohy. Můžem? Jo. Tak 3, 2, 1, teď.